Vítám vás u dalšího dílu podcastu Smart Talk Inspirace, kde se zabývám různými mýty a typy v networkingu. Ale také vám odkrývám zákulisí, jak se akce připravuje, kdo jsem já. A dneska bude na téma, jak probíhá akce. My máme k tomuto připraveno krásné video, kde je vysvětleno, jaké máte možná předsudky, když jdete poprvé na networkingovou akci. Přesto chápu, že vznikají ještě další otázky a tak jsem se rozhodla vám to úplně dopodrobná vysvětlit, jak to probíhá, abyste neměli žádnou zábranu a tuto akci zažili, protože to určitě stojí za to. Budu povídat o tom, jak to funguje u nás. Když se přihlásíte na nějakou akci, ať už je to týden, měsíc nebo dva měsíce předem, tak samozřejmě dostáváte potvrzení do e-mailu. Předem je potřeba i zaplatit převodem nebo platební kartou a pak už se těšíte, až nastane to kýžené datum, my máme takový servis, řekla bych k tomu, protože někdo je fakt přihlášený dlouhou dobu, že den předem připomeneme v sms kde se to koná, v kolik hodin, v kolik hodin je příchod a na co nemáte zapomenout, abyste si sebou vzali vizitky a jaký máme dress code na akci. Ono totiž já to dělám vždycky podle sebe. Já když někam jdu a přesně ať je to konference cokoliv, tak tohle přesně den předem řeším. A proto jsme to nastavili jako další věc pro vás, kdy vám to může ten příchod zjednodušit. Protože když jdete někam poprvé, tak je super vědět, kde se dá parkovat, jestli to je spoplatněný nebo zdarma. Někde to tak je, že před závoru je to zdarma, za závoru byste platili a ani nevíte, že tam třeba nemusíte. A proto napíšeme vždycky dopředu sms a píše to vždycky ta osoba, ten moderátor nebo manažer, který na té akci bude přítomný. Proto i na to číslo můžete volat, když se spozdíte nebo se něco po cestě stane. To je důležitá informace, že možná jste komunikovali s někým jiným při rezervaci akce, ale ohledně té konkrétní je dobré být v kontaktu s tím, kdo vám poslal tu sms -ku. To je taková právě záruka, že ten tam bude protože na akci se střídají nejenom manažer, který je tam teda většinou, ale střídají se moderátoři. Důležité vysvětlit je, že moderátor není profi moderátor, najmu to jej na tuto akci, ale jsou to členové, kteří mají vlastní podnikání, ale kromě toho navíc si zkusili tady tu roli. Nejsou profi ale jsou takový průvodci na akci, ale pro jednoduchost a aby to bylo všem pochopitelné, říkáme moderátoři. Takže jeden z nich vám posílá tu sms pokud to není manažer a na něho se můžete i obracet. No poté, co dostanete zprávu, tak druhý den vyrážíte, ať už je to ráno, oběd nebo večer, na akci. Budu mluvit o obědě, ať je to jednodušší. Začíná ve 12 hodin a už vždycky 30 minut před akcí máte možnost přijít na to dané místo, abyste se aklimatizovali, vybrali si, kde se vám bude hezky sedět, odložili si například kabát nebo v létě se trošku, trošku vychladli, a máte možnost přijít a už si ji občerstvit. Takže před každou akcí už půl hodiny předem je všechno nachystáno, a můžete tam přijít a začít se seznamovat. Určitě není chyba tam přijít moc brzo, pokud to teda není dřív než tu půl hodinu, to by asi organizátoři nebyli rádi. Ale je to vždycky lepší, než přijít za minutu celá, protože máte možnost si vybrat místo, vytáhnout si vizitky, letáčky nebo to jste si přinesli připravit. Ve chvíli, kdy tam přijdete, tak já chápu, že nový člověk neví, co se tam děje. Tak popíšu, že moderátor vás přivítá, řekne vám, ať si vyberete místo, které je ještě volné, kde nikdo nemá věci. Sedíme tam do účka, aby všichni na sebe viděli vy si to místo, které se vám líbí a už se můžete jít občerstvit. Uh, jsou tam studené teplé nápoje, uh, když je oběd, tak to máme dělaný v takových dvou fázích, že na začátku je polévka tepla a nějaký předkrm, salát nebo ovoce a pak o přestávce přichází teplé jídlo, aby tam dlouho nestálo. Jo, samozřejmě každý hotel a restaurace to má trošku jinak, takže to je jenom příklad, jak to třeba funguje konkrétně u obědu v Brně. No a poté, co se usadíte, dáte si něco dobrýho, můžete si připravit právě materiály, promyslet si, co budete poptávat, vytáhnout si propisku, tak přichází další účastníci. Výhodou je, když jste tam včas, že už se můžete s ostatníma bavit, rozkoukat, nacítíte se na ten prostor, odskočíte si a jste jako perfektně připravení. V celou hodinu začíná akce, moderátoři vás přivítají a všechno vysvětlují, jako byste tam byli poprvé. Některé účastníky, kteří k nám chodí už i třeba 10 let, to může možná někdy nudit, ale ono to je vždycky jiné, protože moderátoři se střídají, každý to řekne svými slovy a hlavně oni ví, že se to říká z toho důvodu, že pokaždé tam máme nové tváře. No, poté, co provedeme, k čemu ta akce je, jak to bude probíhat, tak se každý představuje buď minutu nebo dvě, záleží na jakém typu akce jste poté, co se představíte, tak přichází pak přestávka, kde je právě možnost si zase odskočit, nabrat si to teplé jídlo a zároveň si promyslet, jak můžete ostatním pomoci. Takže je důležitý tu přestávku fakt vinovat sám sobě, je to pouze 10 minut, s nikým se ještě nebavit, nenetvorkovat, ale právě naopak jít na toaletu, napít se, nabrat si jídlo a promyslet si, co potřebuju. To je důležitá informace, protože samozřejmě vyslyšíte 20 úžasných lidí, co dělají a hned máte chuť zatím jít a tam se zeptat a tam se domluvit na schůzce, ale my říkáme vydržte, tohle bude až v té poslední fázi. Po přestávce probíhá vždycky prezentace jednoho z našich členů. Pokud jste na jiném typu akce, tak tam jsou jiné prezentace, třeba na Edu klubu nebo fokus klubu. Každopádně se dozvíte zase nějakou novinku nebo příběh někoho jiného a je to i taková určitá inspirace, jak to dělá někdo jiný. Měli byste se dozvědět nějaké nové informace z jiného oboru a poté se zase dozvíte něco o málo o smart networku, co ještě může nabídnout za služby, jak fungujeme, jak se můžete přidat do klubu. Poslední část, která přichází, je fórum, kde máme možnost už nahlas si říct, s kým se chceme setkat, pro koho máme jaký kontakt, nebo co nás napadlo a s kým si chceme domluvit schůzku. Tady není povinnost, aby mluvili všichni, ale my to samozřejmě doporučujeme, protože když nepromluvíte, tak nevíme, co se vám odehrává v hlavě, ale nebojte se, pokud jste tam poprvé, nebo introverti, nikdo vás nevyvolává. Každý si vezme slovo, kdo to cítí a řekne, s kým se chce potkat. A my máme jedno takové pravidlo, potkejte se s každým. Bez ohledu na sympatie, na obor, na vizitku, potkejte se, dejte tomu tu hodinku a půl, jak má vypadat správná networkingová schůzka, najdete v jiném dílu podcastu. A když to dodržíte, tak vám to vždycky něco přinese. Pod to bych se podepsala. Takže poté, co v tom fóru si řekneme na hlas, kdo co, s kým se chce potkat nebo má pro někoho kontakt, tak se zakončí taková organizovaná část. Podle počtu účastníků je to zhruba dvě hodinky, dvě hodinky a půl. A minimálně půl hodina Někdy až hodina zbývá na volný networking, což znamená, že jakmile to ukončí oficiálně moderátoři a popřejí vám inspirativní schůzky, tak je právě prostor otevřít diáře, takže určitě, pokud nepoužíváte online možnosti, tak mít s sebou diář papírový a začít si domluvat schůzky na konkrétní termín. Doporučujeme dát si to samozřejmě podle vašich časových možností. Jo? Není potřeba se s každým potkat do měsíce, klidně si to dejte za měsíc, za dva, ale domluvte se s každým. Můžete online, můžete s někým večer, s někým o víkendu, jo, není problém. Pokud máte nějaký obchod nebo showroom, nebo třeba podcastové studio, tak určitě zvěte ty účastníky, ať se jdu k vám podívat. Jo, vy je pohostíte, oni zase ušetří třeba místo restaurace, dojdou k vám, ale hlavně poznají ten prostor, umí si to představit. A připadá mi nesmysl, když se někdo setká v kavárně a baví se o tom, jaký dělá produkty. Jo, je lepší to vidět. Já se třeba velmi ráda jedu podívat i do výroby nebo právě do nějakého provozu, jak to funguje. Poté, co si to tam takhle představíme, tak si jdete domluvat i schůzky a máte na to tu půl hodinu nebo hodinu, jak jsem zmínila. A cílem je odcházet z té akce, že jste se se všema domluvili. Samozřejmě, to je ideální stav. Nevždycky se to stane, někdo ještě neví, jaký tam bude mít možnosti, možná někam odjíždí. Já říkám, dejte si aspoň termín, kdy si zavoláte na ten daný termín a domluvíte si to, aby to nezapadlo. Protože pak je škoda, že jste nevyužili potenciál té celé akce. Pokud jste se nedohodli se všema, tak jste promarnili kontakt a nevíte, možná to byl ten nejzajímavější. Takže pro nového účastníka, ať ví, tak ho provádíme celou dobu, vysvětlujeme, co se děje a proč, takže se nemusí nikdo bát, i když se nepřipraví dopředu, nepustí si žádná videa, ani žádné podcasty, anebo networkingový seriál, určitě tam se o něho postaráme a bude všechno chápat. A důležitý je, že když skončí networking, tak pokud jste někomu slíbili nějaké kontakty, tak mu je poslat. A zároveň, pokud vám někdo slíbil, že vám něco dá, tak si o to sám říct. Ideálně hned na místě. Po akci vám přichází někdy ten den, někdy následující den seznam kontaktu do e-mailu, takže je dobré si ty účastníky uložit, protože pak jdete na schůzku a třeba jste si ho neuložili a teďka nevíte, komu zavolat, že jdete pozdě, nebo nevíte, jak najít třeba v té budově tu kancelář, takže určitě je důležité si to uložit a často se to děje, že nám někdo volá a ptá se na kontakt, já vždycky říkám, máte to všechny v e-mailu. A akce jako taková je jedna věc, ale druhá věc je, aby po akci proběhly ty schůzky. A to se pak už dá brát, že je ten celek uzavřený. Každopádně za nás ještě v rámci akce přijde určitě SMS, kde prosíme o zpětnou vazbu, která funguje online a trvá pár minutek. A nebo souběžně s kontaktama dostáváte i v mailu tuto žádost. Takže kdykoliv můžete napsat, i co se vám líbilo, co byste změnili a my budeme za tu zpětnou vazbu rádi. Pokud vám víc funguje obraz, tak určitě si na našem YouTube nebo na hlavní straně našeho webu puste video, jak probíhá akce, kde je to natočeno přímo z pražské akce, reálné, není to hraný. Já se budu těšit, že to zažijete a doufám, že vám tento podcast pomohl odbourat nějaké zábrany a máte o to větší chuť se k nám přijít podívat. Budeme se na vás těšit.